náš klub existuje 30 let, vzniknul vlastně jako akce spolužáků ze střední školy, z nich už tam dneska vlastně jsem poslední, ale během té doby se na to nabalovali další a další lidi, kteří měli podobný pocit, podobnou radost ze sportu, jako jsme měli my na začátku. 10 let, posledních 10 let je asi 10 nejlepších let klubu. Největší úspěchy klubu jsou právě v tomto posledním desetiletí. Je to zejména dvouletá účast ve třetí nejvyšší soutěži futsalový, která v Čechách existuje, divize pro střední a severní Čechy. K tomu a to samozřejmě navazuje vítězství v krajském přeboru, druhý místo v krajském přeboru a několik individuálních cen pro naše členy. Futsal je vlastně fotbal v hale. A to hodně podobných rysů, hraje se v menším množství, tudíž to pro nás bylo výhodné, než dávat dohromady 11, tak ve futsale vám stačí 5 lidí. To je hlavní výhoda a možná trošičku i pohodlnost, hrajete v hale, tudíž nemusíte zápasit s přírodou, někdy sníh, déšť, nepohoda, to, co zažívají fotbalisti na travnatém hřišti venku. Samozřejmě je to, co nás u toho drží, nejenom mě, ale i ostatní, kteří dneska v tom klubu stále jsou. Jednak je to láska, by se dalo říct, ke sportu a ke sportování jako takovému. A pak ta druhá věc, být spolu. Být mezi partou, být mezi kamarády a setkávat se s nima celkem pravidelně. Celá léta, když jsme se snažili někoho dostat mezi nás, tak vždy jsme dbali na to, aby měl podobnou vizi, aby měl podobné vidění jako my. To znamená určitá pohoda a nejenom mít radost z toho sportování, ale mít právě i radost z toho setkávání se.